Čítání a odčítání zlomku. Když chcete sečíst dva zlomky, které mají jiné jmenovatele, musíte najít společného jmenovatele. To znamená, že hledáte nejmenší společný násobek pro číslo 3 a 7, to je 21. A teď 21 děleno 3, to je 7, a 7 krát 2 je 14. Co jsem teď já udělala? Já jsem vlastně dvě třetiny rozšířila sedmičkou na 14, 21. 2 x 7 je 14, 3 x 7 je 21. Teď tam dám to, to znamenko, chci je sčítat, ty zlomky, takže plus. A stejný postup dělám s tím druhým zlomkem. 21 děleno 7 je 3 a 3 x 5 je 15. Takže teď jsem 5 sedmin rozšířila, ale tentokrát trojkou. 3. 3 x 5 je 15, 3 x 7 je 21. Tak, sečtu jenom toho čitatele 14 plus 15, 29, 21 a mám spočítáno. Při odčítání to funguje stejně, takže hledám nejmenší společný násobek pro šestku a pro devítku, to je 18. Stejný postup jako předtím, 18 děleno 6 3, 3 x 5 15. Tentokrát píšu minus, protože chci odčítat ty zlomky, 18 děleno 9, 2, 2 x 2, 4. Upravím čitatele. 15 minus 4, 11, 18. Jen. Mám odečteno. Zčítat a očítat se dá i víc zlomku najednou, ale musíte najít společného jmenovatele pro všechny jmenovatele, které byly zadané. Když by tam byly nějaké velké čísla, nebo jich bylo hodně a nenapadal vás žádný společný násobek, nejmenší společný násobek, tak se to dá udělat tak, že vy si vyberete největší jmenovatel z těch zadaných. Pro mě je to tady dvanáctka. A teď si budu říkat dvanáct, násobky té dvanáctky. A vždycky zkontroluji si ten násobek, kde vydělit všemi ostatními jmenovateli. Když nepůjde nic, mu je malý musím vzít větší. A když půjde, tak to je ten náš společný jmenovatel, který chci napsat sem po tu dlouhou zlomkovou čáru. Takže dvanáct. Vydělit dvěma. Jde, ale vydělit 9 bez zbytku nejde. Takže to není společný násobek. 2 x 12, 24. 24 vydělit dvěma jde, ale 9 nejde. Takže to pořád není ten náš společný násobek. Další větší je 3 x 12, 36. 36 vydělit dvěma jde a 9 taky. Takže jsem našla nejmenší společný násobek pro všechny ty tři čísla. A teď už do stejný postup jako u těch dvou příkladů předtím. 36 děleno 12 je 3, krát 7 je 21. Pak píšu minus, protože tady je to znamínko minus mezi zlomky. 36 děleno 2 je 18, krát 1 je 18. Pak píšu plus, protože tady máme plus. 36 děleno 9 je 4, krát 5 je 20. A teď už jenom upravím toho čitatela, 21 minus 18 je 3, plus 20 je 23, 36. A máme hotovo.